Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a jak můžete vidět už podle úvodního obrázku, dneska to bude něco speciálního, něco, co už jsem přes rok nenatáčel, o co jste si fakt předtím moc psali, já jsem se na to totálně vykašlal a teďka přišel ten čas na návrat tady těchto videí. Jak říkám, jedno video už takové jsem natáčel, minule to byl Try Not To Laugh Challenge, dneska to bude něco dost podobného. U minulého videa jsem vás hypnul, aby jsme dali 100 lajků a vy jste tam borci narvali 200 lajků, takže vám stačilo rok a půl si počkat, aby jsme mohli natočit toto video. Já myslím, že to si zaslouží like a nemyslím si, že bychom to měli nějak dál okecávat. V tomto videu půjde o to, že tady máme sestřih 6 minut nějakých TikToků z fotbalu, bude to borci TikTok reakce, a určitě tady dáme like samozřejmě, můžete dát určitě odběr i Modern Goalkeeping a nebudem to nějak prodlužovat, pokud se vám toto video bude líbit, pokud budete chtít pokračování této série dřív než za rok a půl, určitě hoďte like, pokud dáme za těch 100 lajků, budu strašně moc rád a borci, my jdeme na to, jsem zvědavý, jak to začíná, ještě jsem to schválně neviděl, bude to first feeling. Dobře, asi přišel borec z tréninku, něco? OK, Battle Flip Challenge, už jsem dlouho neviděl. Tyjo, docela bych řekl taková klasička, ne, když přijde fotbalista dom z tréninku. Tyjo, to musí dělat snad každý, ne, že si kope s random věcima. OK. Dobře. Dobře, borci, to by šlo teda. Like a boss. Dobře. Nebude kopat, že ne? Teď to musí do golfového míčku hrozně bolet. Ještě takovýma botama. Ty koko, a trefí to? Nevím, jestli to trefil, nevím, kam to mělo letět teda, ale... Asi dobrý, asi dost dobrý. Drsný, nějaký padák má za sebou. To ani nevím, že golmani mají takový padák za sebou při tréninku. Ale pěkný save, to je hodně pěkný save, borci, toto. Co mají tady? Jaký zas trénink golmanů? What? Co to je? Hej, tady jsou nějaké samé vychytávky pro golmanský tréninky, ne? To vůbec neznám takové věci. To sakra vůbec neznám. Co tady máme? OK, pěkný safe na Vánoce, proč ne? Co si budem? Trošku to zavání nějakým tím nafilmováním, nějakou tou připravenou scénkou. Třeba tady to vypadá fakt, že to čekal dopředu jako. Ale pěkně tam skáče, je tam vidět, že má v sobě toho golmana. No tak tady je to podle mě snad jasný, že to je natočený, ale i tak, ty vole, super. No lol. Něco podobného jsem viděl, tyjo, s Petrem Čechem, podle mě. No tak to je hrubý. A každopádně ten borec, co to kope, tak je teda taky dost dobrý, protože to nemůže být jen tak snadný. Wait for it. To ještě chytne. No byl tam nějaký podivný střih teda, ale asi dobrý. Tyjo, koukám, toto bude asi hodně o sestřihu z golmanů, co? Musím říct, už podle názvu toho kanálu je to trošku jasný, ale přece jen tady v názvu celkově tak není jenom golmanský, ale toto se mi sakra zatím líbí, to se mi dost líbí. Vždycky jsem sledoval takovýhle golmanský tréninky, toto je prostě něco luxusního. Tak fakt by mě zajímalo, jestli se něco takového dělává. Jestli někdo z vás chytáte, tak mě napište do komentářů, jestli děláte takovýhle tréninky, protože to vypadá dost dobře, dost zajímavě. No ne, to má elektrický longboard, ne? No, asi v pohodě, na TikTok dobrý, myslím. Ale toto? No lol, jako přesná rozehrávka, to je hodně pěkný, ale... No, jako taková technika, na to, že to je golman, luxusní. Tyjo, ani ne na to, že to je golman, ale prostě celkově. No skvělý, tyjo, fakt parádní. Vypadá trošku zezadu jak Ter Stegen, tyjo. Ale hádám, že to asi nebude ono na takovém hřišti. To trefí? No lol. Ale dobrý, dal to. Easy. Dal to. Jo, to je taky fajn trénink asi. Nějaký přetlačování, aby musel skočit. Vypadá dobře. Upřímně trošku mě mrzí, že tam dává jenom svoje zákroky. Myslím, že by se dalo najít na netu rozhodně víc zajímavých videí. A sice tam dal i pár jako jiných hráčů, ale škoda, mohlo by to být ještě o to zajímavější, i když tady ty savey jsou prostě luxusní, to nic proti tomu jako, ale škoda, určitě pokud byste chtěli, tak se příště podíváme i na nějakého dalšího youtubera. A toto už bude nejspíš konec, 6 minut, přemýšlím, jestli se nemrkneme rovnou na něco dalšího, vidím tady rovnou 5 minutes of soccer football TikToks, uvidíme, co z toho vyleze, vůbec nevím, co to je.
Hashtag Zlatan. Like Bows, borci. Dobře, dobře, Harry Kane z penaltičky. Asi nějaký stylek kopou borci, to je docela dobrý, to se mi líbí. The horse? Ok, tak už to chápu. Always I'm sorry guy, to jsem byl já, to jsem byl já, to se přiznávám. I didn't touch him, mhm. The dragger? Wants to take everything, trošku na Neymara, malinko na Neymara. To už bylo malinko na Ramose spíš. Drsný. Ježíš, to je super tady tohle, to se mě líbí. No, ale to zakopávání, to je pain docela, to takhle sledovat. Co s tou borci, jak to zandal. No lol, až se z toho drbu do mikrofonu. No. Nice. Toto už je ale pravý TikTok aspoň, toto už je pravý TikTok, borci. Pajet. Pěkně to trefil. Cristiano, bude tam nějaký top spin. Pěkný. Firmino no look samozřejmě. Pěkný gol, pěkný. Kevin De Bruyne is passing. Pěkný. Mbappé speed. A tak tady ta rychlost na tom videu nejde tolik poznat. Pogbova síla, samozřejmě dlouhý nohy. Ronaldova střela. Ten save nevím, jestli byl úplně top. Neymarovy skilly, pěkně, pěkně. Na to, že to dělají jenom dva borci tady toto všechno, tak je to pěkný video. To je moc dobrý video tohle. Luka Kutač. Ale zabili to na konci, zabili to. To bylo nejlepší zakončení, které mohli dát. Sice teďka už úplně tuto sezónu to teda neplatí, ale v Manchesteru to bylo 100% drsný. Ju. A teď bude me a tento zanda úplně easy, ne? The guy she tells you not worry about. Hej, TikTok se mi začíná líbit trošku. TikTok se mi začíná hodně líbit. Přemýšlím, že bych si ho založil po tady tomhle videu, protože některé nápady tam jsou hodně dobrý. Pěkný, tyjo. Sergi Roberto gol proti Paříži, jsem snad ani neviděl. Tady takovýhle videí, jakože Gareth Bale něco, Sergi Roberto něco, jsem viděl už docela dost tady z TikToku. To je takový asi nejklasičtější na tom, ale dá se tam najít i hodně jiných videí, hodně různých. Me and my team don't need me. You and my team don't need me, ok, pořád. A když mi potřebuje, jo. Jako na tréninku to jde vždycky a potom v zápase si uvědomíte, že to není až tak easy, no. Time wasted. Furt se háže na zem, no jasně. Manekín neskáče, ano. The normal one, the freestyler. The coach kid. To je pravda, že to většinou děcka trenérů, co jsem zažil, tak nebyl úplně nejlepší. Jenom kolínka. The actually diver. The roller. Docela dobrý sakra chlapi, to je sakra dobrý tohle. Chip. No jo, panenka musí být, borci, panenka musí být. To si musíme prostě zopakovat, to je prostě to nejlepší. To je prostě to nejlepší tohle. Odraz, ještě se otočí a dá to tam zatkem. To je prostě to, co chcete vidět na tom TikToku, něco takového. How Zlatan takes a free kick. Ukaž mi borče, jak Zlatan kope přímáčky. Na nůžky, ano, čekal jsem trošku něco podobného, ale trefil to parádně, borci, trefil to hodně dobře. Toto už byl poslední TikTok od Skiller Original. Určitě hážu taky like, borci, a na to, že má 11 000 odběratelů a má tady skoro 400 000 zhlédnutí, tak já mu dávám taky odběr, protože tohle se mi sakra líbilo. Toto bylo fakt dobrý video
A pokud byste i vy chtěli nějaký další video takový ode mě, pokud byste chtěli nějakou takovouhle další reakci, budu strašně moc rád, když hodíte like, když mě to napíšete do komentářů, popřípadě když mě pošlete nějaký video, na který bych tu reakci mohl udělat, protože vždycky se mě budou hodit nějaký inspirace. Mě natáčení tady toho videa hodně bavilo, bylo takový rychlý, svižný, originální si myslím. Myslím, že docela fajn content, takže já se na vás budu těšit u dalšího videa, doufám, že u nějakého takovéhohle videa. Zatím se mějte moc krásně, borci, a zatím čau týme, zatím čau. The truth will break your chains, we have the key. Open your eyes and see. We are the ones who know the answers. Ty vole, dobrý.